Valašsko-Meziříčské komunitní a vzdělávací centrum MCčko pořádá již několik let bezpečnostně preventivní akci Hurá děti bezpečně na prázdniny. Tuto akci už teda po deváté podpořil Zlínský kraj ze sociálního fondu a také město Valašské Meziříčí. Byla tady komise BESIP, stánek BESIP, jakože krajský, krajský koordinátor BESIPu, je tady městská policie, hasiči. Kromě složek integrovaného záchranného systému se letos poprvé akce zúčastnila také armáda České republiky. Zástupci 7. mechanizované brigády z hranic na Moravě přivezli ukázku bojové techniky, která byla po celý den v obležení malých i velkých návštěvníků. Veškerá technika, která je tady představena, tak byla přístupná kompletně. Když si řekli, tak jim všechno otevřeli a mohli do jakýkoliv prostor. Je to samozřejmě tank T-72 M4CZ. Za náma možná je vidět, možná není vidět, tak je to Pandur, je to průzkumné vozidlo. K vidění byly ruční zbraně, terénní automobily, obrněná vozidla. Několikrát v průběhu dne vojáci předváděli ukázku osobní obrany i bojů zblízka. Ta kombinace úderů a kopů, obrana na oblouku výkop. Akci, kterou navštívili stovky dětí, přišli podpořit zástupci vedení města Valašského Meziříčí a radní Zlínského kraje pro sociální oblast Taťána Valentová Nersesian. Z jejich úst zazněla zejména pochvala organizátorům. Letošní ročník vlastně zpestřili tím, že navázali spolupráci i s armádou České republiky a je tady ukázka bojové techniky, takže všechna čest, že mají sílu a vytrvalost pořád vymýšlet nové a nové aktivity. Bezpečnost dětí je pro nás nesmírně důležitá, proto město akci Hurá děti bezpečně na prázdniny podporuje formou projektu Zdravé město. Letos je akce doplněna o přehlídku bojové techniky a jak se tak kolem sebe dívám, tak se akce setkala s velkým zájmem veřejnosti. A nám už nezbývá nic jiného, než popřát dětem hezké a bezpečné prázdniny.